Dnes okolo 8:15 přijel operační důstojník na linku 158 oznámení, že v ulici Viničná se na střeše, respektive na věži, nachází muž, který vyhrožuje sebevraždou a dolů hází kameny. Na místo proto okamžitě vyrazily všechny složky integrovaného záchranného systému, včetně policejních vyjednavačů. Po 14-hodinovém velice náročném vyjednávání se policisté rozhodli, že provedou služební zákrok, a to za asistence Pražské zásahové jednotky. I členové Pražské zásahové jednotky se nejprve s mužem snažili vyjednávat, nicméně ani to nikam nevedlo, a proto se rozhodli pro samotný zákrok, který provedli taserem. Případné škody, které muž svým jednáním napáchal, budou policisté nyní zjišťovat. Po zákroku policisté 25-letého muže z Lotyšska předali zdravotníkům, kteří ho převezli do zdravotnického zařízení. Vyjednavač.